Už mi to nahrávám, tak. To nám tady skáče zajetí princeznička. Tak. A kam pak skáčeš, princezničko? No teda. To máme krásnou princezničku zajetí. Je? Princezničce nám upadly ouška. No, to je zaječí princeznička, jaký má tady krásný vajíčka nazdobený. No teda. A já chci vidět zoubečky zaječí. Tak. No jo, už jsou tam. Už jsou tam. Mám tam dva? No určitě. Tak a vyceně na mě. To je ono. To je krásná princeznička zaječí.